Což já, další lidi, já vás zásobuju, co? Snažím se, musíte to ocenit. Takže pokud máte radost, že takhle sypu videa, i když jsem novopečený tatínek a podnikám, a ještě se o vás takhle krásně starám a zásobuju vás, tak to musíte nějak aspoň palečkem nahoru ocenit. Hele, je tady Gamma 1500, Elko PFCčko, pán říkal, že se ozvalo Bůh a že tam jako teda měnil tranzistor, jo. A že mu to bouchlo teda znova. Tak jsem se optal, jestli se mu to povedlo vyměnit dobře ten tranzistor. Jestli tam neurval nějaký cesty, tak jako se dušoval, že jako to nepoškodil. Tak doufám, že to tak je, protože už se mi stalo. Jo, no tak vypadá to, že snad dobrý. Tamhle jsou vespod, tamhle jsou diody dole. A ty PFCčka, víte, jak mě vypeklo tamto PFCčko. Uvidíme, no. Uvidíme, jestli se mě to povede opravit, když tak zachrání. Servis Omikron mě pomůže, když tak, no. Tady nějaká kulička cínu. Jo, asi se mu to povedlo vyměnit bez toho, aniž by to poškodil. Že malé bezvýznamné plus. A tady je schořelý rezistor. Jo, takže to bude asi závora v buzení a tak dále a tak dále. Co pak to tady mají, ty vole, L498.1. To mě nic neříká, to je pro mě novinka. No jo, tak jo, tak jdem na to. No, v první řadě si tam musíme udělat prostor, takže tenhle ten tranzistor, tyhle ty dva jsou jasný. Jo, GV30N60. Tyhle ty dva jsou jasný. O těch se asi nebudeme bavit, jo. Teď akorát mě zajímá, jestli to jsou ty tranzistory. To jsou klasický, to jsou prostě výkonový. Ale já se bavím teďka zase o tom PFCčku. Jo, ale tady je taky v čudu. No, takže to je přesně to, prostě hele, jo. Lidi, pokud to neděláte, ty svářečky, tak se na to radši vyprdněte. Protože uděláte víc škody než užitku. Nemáte měřák, jo, nezměříte prostě osciloskopem, jestli tam je správný buzení. Prostě odprásknete teďka v tuto chvíli v oba páry, jo, takže tenhle je špatně. A tady vidíme spálený rezistor, další. Takže i ten druhý pár je v hajzlu. Takže v tuto chvíli se mění všechny 4 tranzistory. Jo, už je to náročnější časově, už je to náročnější prostě materiálově a tak dále a tak dále. A nevíme, co tam zase, kde se odprásklo. Jo, plus tady rezistor samozřejmě. Dostal bombu. Takže jako bohužel, no. Prostě když se do toho někdo pustí, tak musí počítat s tím, že pokud to neopraví, tak to bude pak nákladnější, že jo? Protože já s tím mám mnohem víc práce potom. Když uděláme nějaký quick measurement, čili rychlé měření, zjistíme, co zhruba je špatné, musíme to nacenit, aby nám pán odsouhlasil cenovku. Tady je zkrat, co buzení, na buzení je taky zkrat. Tady nevím, jestli tyhle ty diody, ty vypadají, že budou dobrý. Transistor. To nevím, jestli nejde od té diody. Na druhé straně buzení vypadá. V pořádku, ale tím už si nemůžu být jistý, jo? Takže ty budiče budu tak a i tak muset precizně zkontrolovat. Na druhé straně to je asi jasný, pokud to tady částečně nějak se mně povede. Aspoň ten rezistorek, tady jsme. Jasný, tranzistory, ty jsou tady už přerušený, mrtvý. Tady ten je taky rezistor. Oba dva jsou v čudu. Jo, takže tady ty rezistory jsou taky v čudu.
Grécův můstek, kde mám plus. To vypadá, že tady asi. Dvě diody, jedna dioda, jedna dioda. Hele, grécák by mohl být dobrý. Takže to nějak odhadnu tu cenovku. S otazníkem samozřejmě, radši to nastřelím víc a pak dám menší cenu než obráceně. A jdu volat pánovi a jdu se s ním teda domluvit, jestli to budeme opravovat nebo nebudeme opravovat. Takže máme odsouhlaseno. Samozřejmě se snažím to odhadnout nějak, prostě za ty roky už mám nějaký odhad, ale někdy mě to prostě nevíde, ale jako přes tu cenu, kterou já se domluvím, tak už nejdu, jo. Je to moje chyba, jakoby, že beru to vždycky na sebe, že to nemůžu odhadnout. Je to sice možná kravina, ale je mě blbý pak, ale tahat z lidí peníze, když jsem je prostě na to neupozornil, no. Nevím, možná jsem staromodní, možná je to hloupost, ale zatím mám s tím dobré zkušenosti, nikdo pak není naštvaný. Já maximálně jsem naštvaný já sám na sebe, jo? Že jsem to třeba dobře neodhadl, ale to už je můj problém, že jo? To není problém zákazníka. Já když půjdu někam s autem, tak budu chtít taky vědět cenu opravy předem. Jo? Aspoň prostě tisícovka plus minus, jo? Ale chci vědět, jestli to bude stát 10 tisíc, nebo jestli to bude stát 15 tisíc. Jo, takže tak já prostě postupuju a myslím si, že to je dobrá metoda. No nic, já jdu teda rozdělat, demontuju nějak ten spodní kryt, a abych se dostal pořádně na ty tranzistory. No a půjdem se s tím nějak prokousat, no, uvidíme. Na to odpajování tranzistorů používám tuhle tu 1402 hrot, který se na to úplně ideálně hodí, protože ohřejete všechny tři nohy. To ještě od Aleše, který mě ho poslal. Takže už se na mě nemohl dívat. Je dobrý si na to dát cín, no. Myslel jsem, že to teďka odrbu, ale neodrbu. Klidně si tam chviličku počkat. Když máte správně nastavený stupně, tak cestu nezničíte. Já vám to chci ukázat a nemám tam přístup. Už vypad. Nějaká část, asi polovina. Koní to sranda dostat takové tranzistorové, no? Je to hodně, hodně tepla, který uniká do desky, do samotného tranzistoru. Musíte mít výkonnou páječku. A tak. Nesmíte zatorovat, když to ještě nejde, no. Pomoc si olovnatým cínem, že jo? A je to. Žádný problém, ne? Skoro. Hádejte co, ty vole. Nefunguje mi koder na KSGeru. Kovářova kubila. Myslíte, že se mě to chce měnit? Vzít asi z druhé strany. Ne, dobrý to je. No, takže zatím jsme v tom takhle. A teďka půjdeme změřit
změřit rekuperační diody. MUR 1560G, které jsou tady a tady. Ty vlastně rekuperujou zpátky do trafa. A tak. Takže jedna je přerušená, což je tato. Jo, takže cokoliv bychom, to je nějaká kapacita. Cokoliv bychom udělali, jo, vyměnil bych tranzistory, budiče, všechno by bylo v pořádku a zapomněl bych na tuto diodu, tak mě celá svařečka vyletí zase do povětří. Takže já to jdu hnedka jdu dát pryč. Tady ve zpětné vazbě vyměním ty dvě rychlé diody s tím modrým proužkem. Jen tak pro sichr, když už to dělám. Takže tohle to máme. A teďka musíme osadit rezistory na gate, změřit budiče. Takže 15 ohmový rezistory. Tak pojďme na to. Takže napětí tam mám puštěný, relátko seplo, do zkratu to nejde. A teďka ještě potřebuji změřit obdelníky. Tak, byl jsem přerušen totálním způsobem, přivezli mě dřevo, byl tady kámoš. A teď vám něco ukážu. Jelikož jsme se poučili z minulého problému s VRD, což je tato diodka, která vlastně nám, to VRD nám dělá to, že když já to teďka teda nějak uvedu do chodu tu svářečku, tak tady já nebudu mít vlastně, no, nebudu mít buzení, jo, ta svářečka nebudí, nemám tam vůbec nic, žádný napětí 0,0,0 prd. Takže já udělám to, že aktivuju obvod, teď nám svítí ampéry a měli bychom tam mít buzeníčko. Yes! Kurník, vypni se. Vidíte to? To je prostě nádhera. No a takhle. Vyzkoušíme všechny. Výborně, tady by se hodil dvoukanálový osciloskop. Nicméně musíme dělat s tím, co máme, výborně. A výborně, výborně. Vypadá to nadějně. Vypadá to slibně. No. Jo, a tyhle ty jsem, já nevím, jsem to ukazoval, tyhle ty, tam ty, malinký. Tyhle ty. Ty jsem vyměnil. Jo, ty, co jsou, teď jsou zaostřený. Takže tak. Já si myslím, že tu nejtěžší práci bychom měli mít za sebou. A zítra, dneska už ne, dneska musím za holkama. Zítra si osadíme tranzistory. Dáme soft starty, diody, já už nedávám tyhle ty murky, ale já už mám objednaný tyto s tím celoplastovým pouzdrem. Transistory jsem říkal, resistory už tam mám, diody jsem vyměnil, ale mělo by to chodit. Mělo by to. Jedeš ty prcho? Jedeš ty mrcho stříbrná, co to je? Mělo by to už pak chodit, no, takže uvidíme. Vždycky je šance, že to ještě bouchne.
že se na něco zapomnělo, nebo že jsem si třeba něčeho nevšiml. To je prostě úděl servisních techniků. No, ale já si myslím, že snad to bude dobrý. Takže, zítra čus. No, co bych k tomu řekl? Mám tam teda osazený tranzistory, ještě nejsou zapájený. Tamhle na druhé straně taky. Ty diody jsem dal. Rezistor. Takhle nastopořený stav, přilepený k relátku. Přes nějaký neutrální silikon. A po zapájení tranzistoru už by to mělo být snad všechno hotové. Jo, pak už jenom kompletace a zkoušení. Tady je to, co se měnilo. Vejřovka. Ta přijde sem ke šroubkům. Jo, takže nebylo toho málo a furt jakoby sem nesu, jestli to bude chodit nebo nebude. Mělo by. Ale víte, jak to je u spínaných zdrojů. Dívejte, já jsem nemocný, jo, ale já jsem se zamiloval do těch krbovek a já to pijím a větrám, jo. To by se Pekarová posrala, tyjo, hlavně se na to nedívá. Hele, vypadá to, že to je dobrý, jo. Teď jsem to zapnul s tranzistorama, je tam krásný napětí 87 V. Uhořel mě cín kousek, když jsem to tady startoval zase, jo. Takže by to měl normálně jet. Já to teda ještě pořádně projdu. Já bych chtěl poděkovat jednomu pánovi, který mě upozornil u minulé gamy, tuším, na závadu. Někde si všimnul, jak jsem točil blízko budíč. Takže tam byl takový otřep, jakoby šponka. Jo, tak jsem ještě volal pánovi, že ten byl taky překvapený, že si někdo ve videu prostě všimnul jako závady, tak ještě to tam odstraňoval, jsem mu volal, posílal jsem mu fotku, kde to je přesně. Jo, a nevím, byla to nějaká ta předposlední gama, si myslím, jo. A je tam takhle záběr na to buzení a někde v těch místech tady byla jako špona. Takže jako dobrý, no. Takže děkuju pánovi ještě jednou za upozornění a jako dali jsme to ještě s pánem po telefonu nějak dokupy, on to teda vyčistil a ještě si to sám zalakoval. A to je, proto to dělám ty videa, hele, to je prostě paráda, jako. No a teďka už ji teda poskládám zpátky a půjdeme ji odzkoušet. Teď mě ještě u Rovejkonu přišly kleště, tak je tady používám, že jo, na zakracování vodičů a na stahování bužírek. Tak ještě bude videjko o těch kleštičkách, jsou fakt superový, ty, no, ale teda cena je taky superová, ale už je to jako topovka. Vole, to mě tak sere, že mě někdo ukradl to kladívko do prdele od Solíka, takový krásný, to byly ty dělníci, co tady byli, vole, hajzlové. No, nicméně svářečka funguje, nicméně svářečka je opravená. Paráda. Dal jsem tam skoro silný tranzistory, ale aspoň se nestane, že to bude tolik topit. Takže to je vše, dámy a pánové. Doufám, že se vám video líbilo a zas někdy čus. No, tak jak se máš, ty špičku, pozdrav. No jo.